No, tady potřebuji mít vejfu, úplně vidím sám sebe. Tady tu. Jasný, pane, 10 000. Co jsi na to dělal, vole? To mám všechno mám za hodinu hotový, vole. Je fakt asi 18. Zíle prdel. Au. Píčovina! Au! Ty vole, tak tam zaliklo. Já vás všechny po dlouhé době zdravím u nového videa a po dlouhé době to proto ze 2 důvodů, protože je tady zima a protože mě tady ta práce nebaví, ale chtěl jsem si to vyzkoušet, co všechno to obnáší. Ještě nemám všechno hotový, popravdě se mi tady do toho úvodu krátkého vůbec nechtělo. Chtěl jsem udělat jedno velký video, ale jelikož to ještě prostě nemám všechno, tak jsem se rozhodl, že udělám buď to video teď, potom další a udělal bych to na díly, anebo uvidím, jestli to někomu nedám a neudělá mi to někdo jiný. Tu práci, kterou vlastně teďka já dělám. Ve zkratce vám teďka ukážu, co všechno jsem vlastně udělal od asi poloviny listopadu, myslím. Auto jsem měl vytažený venku, myslel jsem si, že to tak nějak do měsíce bych mohl stihnout. Pak začalo na začátku prosince sněžit a já jsem venku docela zápasil, takže nakonec mi bylo dovoleno to šoupnout semka do téhle garáže, do tohohle stání, ale není tady žádný vytápění, topení, nic. Je tady zima, je tady jak venku a teďka v lednu prostě tady je minus 4, minus 5, takže o to víc se mi do té práce nechce a takže tady s tím takhle bojuju. Můžete vidět, jak se mi kouří od huby. Tak bych vám možná ve zkratce nějak ukázal, co jsem tady nějak tak šolíchal vždycky po práci, pár hodin, o víkendu, něco málo. Moc se mi do toho nechtělo, fakt s nima je to, nezávidím lidem, kteří tohle dělají, je to fakt špinavá práce. Ani bych se tím nechtěl živit. Zabírá to hroznýho času, jo, člověk furt dejchá ten bordel, co brousí, co svařuje, je to prostě blbý, no. Nejhorší je, co jsem tak teďka jakoby zjistil, je dobrousit se někam a zjistit, kde to můžu odřezat, jak to můžu odřezat, abych to pak dokázal vyrobit. Jo, je to takový hrání si, není to jako moc nějaká prdel. Důležité je se teda toho hlavně nebát, no, prostě. Tak jo, pojďme si ukázat, co jsem tady nějak zmastil, domastil, udělal, dobastlil. Tak se na to jde mrknout. Tady jsem to začal brousit, tady ty lemy. Ale tady to ještě není ošetřený, až tady, ano. Až tady celý ten lem. Až dozadu, teda dopředu. Tak. To je všechno zanatřený Brunoxem, inhibitorem rzy. Možná to bude chtít ještě jednou
přetřít, nebo to prostě už je tak špatný, že to nezachrání nic, ale ono to zase tak rezavý nebylo úplně. Že to je jedna strana. Tak, tady jsem s tím výfukem jsem teda bojoval fest. To vůbec nešel dolů. To bylo úplně k sobě srostlý. Tak. Tady je druhá strana. Tady jsem to zbrousil. To broušení prostě bylo hrozný. Ta ochrana to moc nejde dolů a nic moc. Ale když na to tak teďka koukám, tak to nevím, jestli to je úplně v pořádku. Tady jdeme zase dozadu k autu. Vlastně zbytek, co je tady něco ještě, to dodělám teďka. Protože teďka jsem se věnoval primárně tady tomu rohu. Ten je úplně celý nový. Zpětně za to si myslím, že jsem se na to možná měl vykašlat, no. A že stačilo vyměnit tady tuhle přepážku. Tady tu vrchní. To všechno uvidíte, jak jsem dělal. A jak jsem se s tím bavil. Jak jsem s tím bojoval. A na druhé straně to je taky trošku vyrezlý, ta přepážka. Já to tady nemám ještě obroušený, ale není to tak chycený, jak tady ta strana, takže tady asi bych řekl, že možná trošku přihmouřím oka. A asi to nebudu tak hrotit, protože mi spousta lidí říkalo, že to moc hrotím. A že se s tím zbytečně seru. Já tady ukážu i když tam budu mít někde na záběru možná, tak tady ukážu, co jsem z toho vyřezal. To je teda ta přepážka. Tady, jo, jsou vidět díry. To prostě už byla jetá. Tady tohle, to všechno uvidíte, co tam budu dovařovat, ale rezavý to je. Ale jako tohle je zase silný plech, takže ten by vydržel, tohle byla možná zbytečná blbost. Tohle chycený, tahle část. Tady jsem si udělal takhle dírečku, abych se dostal pak tam dutiňákem, protože oni to měli vymýšlený tak zvláštně. Tady je takhle, to tam není vidět, asi jo, je tam otvor. A přes ten otvor pak provleču hadičku semka nad tu přepážku, co jsem tam dovazil. Tak, to nic. Tohle bylo vlastně, to je tady tohle. A to bylo taky už prostě vyrezlý. Jenom ještě abych teda dodal, já vím, že tohle není žádný extrém, že to je prostě, že to není vůbec hnilý, jako tak, jak si někdo myslí. Ale tak preventivně jsem to udělal, zkusil jsem si to, viděl jsem, jak se to dělá. Tohle je vlastně z podlahy. Tam tady prostředek. Takže tady to bylo, tady byla taky už se vlastně tvářely dírky. Takže to bylo chycený. A tam mi to přišlo docela důležité to udělat, protože jelikož tam budu mít nějakou izolaci a tak tomu věci podobný, že pak by se to blbě dělalo, kdyby se to mělo rozdělávat ta izolace. A tady tohle je tady tahle část, jo. A tohle je tady ten pléšek a u dveře tady ten plíšek, jo. Tam jsem si celé taky vyrobil, chycený, zrezlý.
chycený z druhé strany. A nevím, jestli dokonce lidi ho neodřezávají nějak na těch transportérech, jakože do nějakého ukusu, jestli tam je úplně jako nějaký, tady jste všude batník, že to všechno nejde vidět, to je schovaný. Tím líp. Snažil jsem se zachovat co nejvíc původní, jak to říct, původní postavení tady toho rohu. A jediné, co jsem teda vědomě udělal špatně, je tady tohle překrytí. Tohle mělo být vevnitř a tady to taky mělo být vevnitř a to je jedno, to ničemu nevadí. Až jsem teda tady odřezal takhle takovou přepážku, protože pak by se mi tam blbě dostávalo ze základovku s tmelem a ze vším možným. Ale zkrátka teda dostal jsem radu, že nejlepší je vždycky, když to dává hlavu a patu, nechat to zachovat, jak to bylo původně udělané z fabriky. Jiný teda, co jsem z fabriky neudělal, tak je to, že tady je ta podlaha rovná, protože já to neumím udělat. Neumím tady udělat ten hrbolek, který měli udělaný, ten takový ten, nevím, co to bylo za tvar geometrický, ale to já prostě neumím, takže jsem dal prostě normálně rovný plech. Tady jsem to k tomu takhle přibudoval. A je to pevný, drží to. A teďka vám ještě ukážu teda jeden problém. Tady je můj bordel trošku. No. Musím vylízt. Takže pravý podběh. Jo. A teďka sledujte hýr. A tam nevidím. Ale se tam nedostanu. Co tady máme? Tak tam dole je nějaký bordel, šponky a podobně. To bych nějak magnetem se pokusil vytáhnout, ale jinak se tam nějak moc nedostanu. Ale tohle není pěna, to je nějaký tmel nebo něco. Protože pěna by šla urvat. Ale to fakt drží jak svině. No a co s tím teďka? Buď to vybrousit ze spod od kola, podívat se, jak to tam je a vyříznout to nějak, ale tady je přímo zrovna ten lem toho podběhu, toho nevím, jestli vnitřní, vnější, já nevím, jak se to rozděluje. A tady jsem teda úplně ztracený. Tady si moc nevím rady, jestli dělat tady tohle, tu výstuhu, odbodovat, odvrtat. Dobře, ono to je tady. To jsem už tam zmiňoval ve videu, ale já jsem se nekouknul semka mobilem. A říkají mi lidi, že se na to mám vysrat. Že to nemám dělat, že to mám zatřít odrezovačem a nechat to být, ale já nevím. Tady je to takový lepší, že? No, co s tím teďka? Vlastně ten žlábek, kde jsou ty dveře, tak tam to je taky zrazilé, tam to vylejou kyselinou a pak to zaliju nějakou barvou. No to taky není tak hrozný, všechno, když se mi bude chtět a když to budu dělat já, tak to zdokumentuju. Tak to je zatím asi tak všechno, co jsem všechno tak nějak vytvořil, udělal. A užijte si teda videjko, užijte si práci. Mějte se a vidíme se u příště videa. Čau. Tak a teď mi lidi řekněte, jak to tady je vymyšlený. Jestli to tak má být, nebo prostě někdo navařil tu podlahu prostě daleko. A nebo tam neudělal jenom výřezy. Ale jak se k těm šroubům mám dostat? Takhle to dělám síkovkama. Tak se nám tady objevilo další hnízdečko koroze. A naštěstí to
není rozsáhlý, ale úplně na nejvíc debilním místě. Pro mě jakožto neklempíře, karosáře, nekarosáře. Je normálně sněží v garáži. Ty vole. Těma dírama to fouká. Vítejte mi bordelu tady. A jak jsem pravil, tak jsem udělal, no. Celý jsem to vyřezal, co bylo takový jak načatý a tohle z toho je must have věc. Tady ty kotoučky do Fortunky, to je strašný pomocník. V Lidlu se to dá koupit, taková sada. Vlastně já používám tady tyhle jenom, tady tím. Tady to mi je pak hovnu, ale stojí to pár korun, takže mi to vůbec nevadí. No jinak jsem se dočetl na Facebookích, na skupině Autoklempíři CZSK, že když sázujete pleky takhle k sobě, přibodováváte, ukážu, tohle třeba, což já tady budu dělat, takhle to vlastně, tady tohle bylo zarezlý, a já to k tomu přibodu takhle k tomu lemu, si myslím, že asi nejlepší varianta, no, podle mě teda, nevím, jak by to dělal profesionál, že jo. No a na té skupině jsem se dočetl, že když to takhle k sobě svazujete a když byste tam například normální klasickou základovku, tak ta by vyhořela. Takže kdyby někdo nevěděl, tak se pod to přidává tady tenhle primer svařovací. Dočetl jsem si, že tenhle je úplně nejlepší, tak je pěkně drahý. A nebo on na stránkách není drahý, ale tam musíte udělat objednávku na 1000 korun a já nepotřebuju 3, že jo, takže jsem si do krámku šel tady u nás ve městě koupit jeden a tam to prodávali snad to 200 s přirážkou, že na tom webu stojí 300 pade a tam mě stál 500 pade. Tady jsem si to stříknul, jak vypadá to prostě, tady je normální plech a takhle vypadá ta barva. A teďka si nastříkám všechny ty plochy, kde to budu svazovat ty plechy k sobě a už jdem, protože to než uschne tady v těch -1 stupních nebo kolik tady je, tak to můžu dělat až zítra. Ještě než zavařím tady ten plíšek, tak jsem se teda ještě rozhodnul, vlastně jak jsem dával na body tady to elko, tak ještě takhle ze spod to zabodovat, protože tady byla jakoby mezírka, abych to teda zapatlal karosářským tmelem, ale tady budou lítat kamínky dosti od toho, takže jsem to tam radši zaťukal a uvidíme, no, jestli to je dobře nebo ne, nevím. Ale ještě jeden takový typ dobrý, že tady je normálně docela tma, když si nasadím kuklu, tak nevidím. Takže nevidím, kam to mám bodnout, tak jsem si dal na ruku čelovku a krásně si to přihnu, jak potřebuju a vidím přesně, kam mám hodit bod, to je pro takový amatéry, bych řekl. Nevím, jak to dělají profici, aby když někde nevidí, já prostě potřebuji vidět, kam ten drát jde.
A jinak by mě zajímal názor nějakých klempířů nebo prostě karosářů. To si tady myslí o téhle práci. Za mě teda si myslím, že je 100krát lepší udělat jeden celý velký lem například, nebo podběh, než vyvařovat tady takový trcky. Prostě je to podle mě 100krát horší. To jsou sami malý kousíčky, je to... Nevím, za mě je lepší, když se prostě vyvařuje celý velký kus. Takhle jsem to tady mohl nechat, že hezky. Zatřít to pěkně nějakým odrezovačem. A nazdar, s nikým se nejebat.